Na zdar lidi, zdraví vás, Polárkáč u osmýho dílu našeho PHP tutoriálu. A dneska se vrátíme k polím, respektive už jsme na tady ty cykly a já jsem říkal, že si pak ukážeme, jak to pole projít, aniž bychom znali ten jeho rozsah. Používá se k tomu, teď nevím, jestli to je dělaný jako funkce, řekněme, že to je jako funkce for each, a ta nám vlastně projde celý to pole, a my řekneme, co s tím polem budeme dělat, jestli to budeme někam jinam ukládat, jestli to budeme jenom vypisovat, nebo tak. Hnedka si to teda ukážeme. Z kliknu a napíšeme for each. Tak, o, tady napíšeme jako, jako je první, o, který, která ta proměna je toho o, typu pole a s kterou teda budeme pracovat a teď s ní nějakým způsobem musíme s tou hodnotou, co budeme ukládat, pracovat. Znamená, my řekneme, že to pole, nebo ta hodnota v tom poli, která se bude aktuálně zpracovávat, třeba bude, já nevím, proměná A, moc jo. a samozřejmě naše známé tělo. A teď tady teda si to vypíšeme, protože teď v tom Ačku bude ta hodnota, jenom ta jedna hodnota z toho pole. A řekněme, dáme si tam o, odřádkování. Já už tam teda to pole mám nějaký o, vytvořený. Takže takhle jednoduše. Takže co, o, co tady máme hotový? Máme tady vytvořený nějaký prázdný pole, s tím, že teda tady ho nějakým způsobem inicializujeme. Máme tam 6 prvků. Kon, o, ten poslední prvek má index 5. A místo toho, aby jsme tady dělali složitý v uvozovkách složitý cyklus, kde bychom řekli, že dokavať nějaký ten čítač je menší než 6, tak se bude prostě přičítat jednak k tomu čítači jednička a jednak se z toho pole vždycky vytáhne to nějaká ta hodnota a vypíše se podle toho indexu nebo podle toho čítače, co tam zrovna je. je. Tohle nám v pár písmenkách de facto Uh, projede celý ten cyklus, my nemusíme složitě počítat, kolik tam těch prvků je. Takže si to ukážeme. Já jsem si to teda uložil a aktualizujeme si tu naší stránku. A máme tady vypsáno A, B, C, D, E, F. Přesně celý to pole, co my jsme tam měli. Teď, kdybych si tady dopsal, uh, řekněme, takhle znova ještě ty F, uh, jinak pro to kopírování Ctrl, Alt a šipka dolů, na tom řádku samozřejmě zaklikneme s tím kurzorem. O, zase uložím a teď jenom teda pro důvěryhodnost, že to fakt funguje, tak vidíte, přibyli tady nějaký další FK, který jsme tam před chvílí na nakopírovali, ne dokopírovali. To znamená, opravdu nám ten for each projde celý to, o, celý to pole. Není na tom vůbec nic složitého a dokáže to, řekl bych, docela ulehčit práci. Takže jo, a uh, tohle bylo opravdu krátký, takže uh, já se s vámi loučím, jestli se vám tenhle díl líbil, uh, určitě dejte like, jestli nemáte odběr, dejte odběr a já se na vás těším u dalšího tutoriálu, ahoj.